Hele, já si dám tady spam, protože já, kdybych přišel znova, tak já bych to měl asi tyjo, na 20 minut už. No to rozumím, no to celý projít, když to máš zaplavený a zasypaný. Ještě se schlubil tou lopatou. Mě to spavne až na začátku! Čau, já jsem Šivíka a dneska tady budeš videjko z Lucky Bloku spolu s Citronem. Takže já zdar lidi, já vás zdravím. A dneska tady máme takový zajímavý nový Lucky Block, který jsme našli a my jsme furt nevěděli, jak je nazvat a po delším takovým tom přezkoumáváním a taky po tom, co jsme to natočili k Citronovi, jsme teda si řekli, že bychom je mohli nazvat jako Lucky Blocky nekonečna, protože ty krásy, ty věci, co z toho padají, jsou fakt superový. A no však si sami no, počkejte, jo. Že jo? Uvidíte se vy sami, prostě uvidíte vy sami. Takže si můžu takovou malou hádanku na začátek, tak tady je jeden rozdíl velký oproti tomu startu mýho videa, tak jestli na to přijdete, co tady chybí. Přesně a nechybí, tak, to je pravda, co jsme dali pryč. Jo, jako něco tady chybí, takže schválně se na to přijde, napište to do komentářů a uvidíme. Pokud to bude správná věc, tak vám na to hodím srdíčko. já vám tam taky něco občas povodepisuju, nebojte se. Ano, přesně tak. Máte aspoň důvod komentovat a lajkovat. Tady si vezmeme teda naše krásné rybičky a jdeme se rychle do toho vrhnout lidi. Takže samozřejmě pokud se vám bude velký líbit, nezapomeňte like, když tady bude 1000 lajků, bude to opravdu superový a wow, můžeme se do toho dát. Hele, ty jsi to minule jsem to odpočítával já, teď to odpočítej ty. Dobře, takže. 1, 2, 3, nebo 3, 2, 1, teď. Aha, truhly zdarma, zlato, a víš proč je to super? Protože já si z toho pak udělám zbroj z těch diamantů. Dobře, ne, počkej, dobře, aha, tady už zbroje. To si dá asi spavnout jenom v nédru. Jaj, ne, já tohle zrovna teďkom tady na začátek nechci. Já jsem rád, že se tady spawnuly i nějaký ty lektvary, já tady zbytek nechám, to pravděpodobně nebudu potřebovat. Ty si tam užij toho horsemana a já jdu dál. Ultimate stew, skvělé, to je disco stew, ale lepší, ano. Co to je? No. Co se mi to tady spavnulo, nebo mě si nějaká Ježišmarja, šestka. Tady je furt ten horseman. No tak tohle to se ti líbit nebude. Našel meč s nekonečno damage. Ne, podívej co mám. Já se nemůžu podívat, ukáž? No pojď, co mám? Ježiš, ty jsi našel tu enterperu, našel co vytváří černou díru. Přesně tak, našel jsem černou díru, inže Citrone, jak mám 11. Doprčit, to bude bombardování černými děrami. Tak to znělo divně. Bombardování černých děr by znělo divně. Dobře, tak dobře, no. Nebudem to řešit. O, já jsem na začátek hned získal ty botičky, pecka. No, já jsem teda nedostal bohužel žádnou special zbroj, ale dvakrát jsem dostal tu samou budku s lektvarama, takže možná mi to pomůže. Co to? Jo? Proč se mi tady spavnulo tohleto sakra? Sekera 21 damage, máš víc? Co? Já nemám zatím nic? No, tak vidíš, tě zmydlím, doufám, že nic nedostaneš. No, pojď, co jsem já tady dostal? Já jsem dostal tady takovýhle pavouky. Ale promiň, nemůžu se ohlížet, chci tě porazit. Ale, no tak. Jejda. Nemůžu. Co to tady to je? Crystal Matrix Ingot? Jejda. Matrix. Jo, lidi, bajo, to vám chci ukázat. Koukejte na tohleto, chcem dostat tady ten kraftící table. Když do něj vlezete, vy můžete dělat obří věci, prostě co to sakra je za crafting table? Úplně totálně nechápu, jako, to fakt nechápu. Hele, pane crafting table, já mám meč, který má nekonečno damage. To jsi říkal už minule, ne? Ty už máš druhý, ne? Ale teď jsem ho fakt získal, jako, teď ho mám a jestli ty ho nenajdeš, tak mám velkou výhodu. Sakra, no já jsem zatím jakože nedostal vůbec nic, já nemám žádný sword, nic, jo, takže, jo, až to mě zabil titanovej Bob. Ahoj titanovej Bobe, zdravím tě. Opa, tady mám lagy jak sviň. To jsi to tam zase spawnul. Já vůbec nic, ale já mám jedno FPSko. Co se děje? Mám tě portnout na sebe? Hele, asi jo? Já vůbec nevím, co se děje. OK lidi, tak je to teda evidentně už v pohodě. Vůbec totálně nechápu, co to jako sakra bylo. Citron mě tady předtím jakože portnu na sebe. A můžeš mi říct, proč máme teďko game mode? Možná tím, jak se jsi připojil, jo. Jasně, já to mám nastavený, že když se připojíš, tak ti to dá kreativ. Jo, takže nečítuj, nepřipojuj se. Škoda, já už chtěl, no nevadí, no. Je mi to jasný, jsi zdal kreativ, abych tě nemohl sesekat potom. Jo, mám tady zase tohle borce, ale já nemám čím ho zabít. Čekám 10 vteřin, jo, takže... Čekáš 10 vteřin? Okay. No, tak jako to trvalo ti to, s těma lagama. OK, dobře. Tak já zkusím zabít tady tohle zombíka. Hele, já myslím, že už 10 vteřin je pomalu pryč, jako. Jo.
asi jo. Tak jo, tak pokračuju. Pokračuj. Nemůžu čekat věčně, a láva. Nic z toho nespadlo, škoda. Tak já jdu dál. Dobrý. Schvání. Dostal jsem se z toho nějak tak. Proč mám druhý ten luk, sakra, to já nechci, já chci meč nějakej. Konečně. Dostaneš, nic nebude, vybíravej. Už mám třetí luk. Nesmíš být tak vybíravej. Ale no tak. Nemůžeš, bež mít luky a hotovo, bež Legolas. Ne, asi jo. A tak ono je dobrý, že jsem takhle koukal, že myslím, že ten luk ti tě zabije taky na jednu ránu, takže. No když máš ten silnej, ten Titan's Bow, tak ten je ono. Já mám Longbow of the Heavens, Titan Slayer a Titan Slayer, tak to. Tak to mám taky naštěstí Titan Slayer, ale nemám jeden šíp, takže aha, to nebě... no. Jo, vystřelí to i bez šípu. Jo, okay, jo, tak vystřelí. Jo. A já ti dohnal. Koukám na to, já jsem se zastavil. Je, ne! Sakra no. Víš, co je nejvtipnější? Au. Já když půjdu dolů, já musím přes... Ne, já nemůžu ani přes to, protože tam se to ne, nemůžu dostat. Já když půjdu dolů... Ty jsi to tam rozbil, co? No ne, já tady mám lávu. Aha, takže jsi to rozbil. Infinity helma. Je, proč je dej rocket launcher? WTF? Jo, tak to jsem rád normálně, že mám helmu. Infinity. Máš helmu jo? Já chci jo, taky. Jo, mám. Hele, a vidím normálně skrz překážky pohybující se objekty, jako třeba ty vozíčky, co tady jezdí a tak. Wow, jsem to rozbil. Au, No, koukám. Jau. Zabilo tě to aspoň? Ne, co s tím mám dělat? No, tak musíš jít kolem toho, no. Prostě musíš projít, já jdu taky dál. Ahoj. Ach jo. Takže, kdo bude první, tak vyhrál. Ne, já se to mám to samý! To ti patří. Do hajzlu! Karma je zdarma. Ale já ti něco řeknu, já mám takovou tu superovou lopatu, takže jsem celkem rychlej. To si buď klidně rychlej, ale já už jsem před tebou. Do hajzlu! Ne! Jo, a spláchnout. Ne! Ne, pozor písek! Bože, bože, pojď. Jdu. Ne, ty nechoď. Já jdu. Jsem před tebou a užij si boba, máš ho tam. No koukám, a snad možná i dva, tyjo. Já vyhodím ty singularity, možná se z nich něco kraftí, ale jelikož tady nejsou recepty, tak na to asi nepřijdeme hned tak. Ty singularity jsou, já jsem se na to jednou snad možná koukal, tehdy ještě, ale no. To je no, úplně zbytečný. A co s nimi? To je právě zbytečný. Je něco na nějaký kraftění, ale musíš toho mít miliony. Aha, tak to nic. Tak to asi nenazbírám za jednu hru. Ne. Možná ještě za to video u mě, kdybych to dal jako dokupy, víš, jak jsme točili, tak... Jasně no, a myslím si, že asi ne, hele. Jo, už budu nahoře. No já tady mám to sápka, já ho nechci. Ale... Jak víte, tak jeden bot je za to, když vyhrajete závod, takže možná... Možná. Ale já si dám tady spam, protože já kdybych přišel znova, tak já bych to měl asi tyjo, na 20 minut už. No to rozumím, no to celý projít, když to máš zaplavený a zasypaný. Ještě se schlubil tou lopatou. Mě to spavne až na začátku! Tak se portni na mě, no, jestli chceš. Já jdu spavnu se, ahoj. Zde jsi jezdí s lodičkama. No co, já už jsem před tebou, tady se portni a můžeš si taky vzít lodičku a vykašli se na těch pár bloků. Ne, já si jedu hezky zničit, protože... Tak já jdu teda napřed, jak chceš. Ty prostě jenom nechceš, abych já dostal ty suprový věci, já tě chápu. Už mám taky helmu, vidíš, o co bych přišel? No jo, to byl můj tajný plán. Dobrý, tak, já už jsem v pirátský lodi. Už v pirátský lodi, do hajzlu. No vidíš, a Vosword bych přišel! Citrone, no, ty jsi to byl můj plán. Ty jsi to věděl. Já jsem nic nevěděl. Ale jojo, ty jsi věděl, že tady něco dostanu suprovýho. Ne, nechoď tam. Nechoď tam, to nemá cenu, nedělej to. Ne, prostě ty jo, hrozný tohleto. Já mu to tady takhle to a to no. Nedá. Já mu tady dám kameny nekonečna. Co? Aby ses nedostal nahoru. Bude země Thanos? Bude. Já už mám pár kamenů nekonečna. Tak já jdu tudy. Takhle. Lodičkou. Zastavím, aby se nedostal nikam. Spam point. Zabugovaný, dobře, jdeme dál. Tak jo, nem zničit poslední bloky. No já už jdu nahoru. Nedejdeš. Ale no tak. To se může. Jen tak pro info, já to nemůžu zničit, jo. Pak nemůžeš? Ne, to nejde. Ty máš krumpáč? No ten na to nemám, no.
Kámen na kámen nekonečná? Nemám krumpáč na kámen nekonečná, fakt ne. Teď ti ten tvůj meč nepomůže, co? Dajzu! Tak postav něco pod sebe, já ti hodím, hele, crafting table. Počkej, ti házím. Kámen nekonečná jsem tam dal. Ten to vyřešil, hele, tak jo, promiň, ale já jsem v cíli. Ne, ty ten nový bobík, nechci ho. Běž pryč. Takže jo, aspoň ten závod jsem vyhrál, uvidíme, jak to bude s PvP. Jak to řek, aspoň ten závod. No. A tak uvidíme, no, třeba vyhraješ i tamto, jo, uvidíš, hele, šup, jsem tady taky. A máš, kolik máš expů, schválně, by mě zajímalo. Jenom 2 levely mám. Já mám 4, ale mám mi to stejně k ničemu, když nemám lapis. No jasně, no, to asi jo. Hele, tohle si dám na sebe. Si chceš, tak ti dám jiný barviva než lapis. To je dobrý. Tak co, jsme ready? Hele, celkem jo, můžu použít 12 černých děr. Já jich mám 11, to je taky dobrý, tak můžeme, ale já ne teď. Budem házet na sebe, už to vidím. Tak, a ještě meč si dám tady. Klidně si dáme souboj jenom s těma černýma děrama. Souboj s černýma děrama. Hele, tak to dáme na finále, jo, protože to... Dobře. Počkej, nejdřív dáme normální souboj, jo, a jo. Potom zkusíme jenom s těma dírama. Jo, dobře, tak, a dáme si tam ale spam point, protože, no, jako víš co. No jasně, když jsme viděli u mě, tak není tady. Žilomeno, spam point tady přímo, tak. Já tady zase, tak. Tak dáme první dáme souboj s mečema, kdo dá, no v podstatě tady jde o to, kdo dá jeden hit, jo, takže. Okay. Já chci mít hlad, já se chci najíst, já mám polívku nekonečná. Já tu polívku nemám. Já ji mám, musím získat hlad nejdřív. Ale no tak, nepotřebuješ ho, já ti věřím. Jo, dobře, tak flash. To dáme bez toho, stejně máš infinite damage určitě. No to má každý, ty taky. No jo, tak jo, tak jdeme na to jo, 3, 2, 1, teď. A luk teďko ne ještě jo, ten tu dáme až aha, potom. Tak ne, teď jen meče jo? Jo, pak dáme Šaka. Luky a pak dáme černý díry, kdo umře dřív na černou díru jo? Jo! Sakra! Já jsem to takže odklikal. Jo. Takže máš 1-0 říkáš, jo? No ještě závod, 2-0 bych měl mít, ale dobře, ten započítáme no, až na, pak. Na souboje jakoby, tak teďko, já jsem, ne, a, počkej, já ještě to... jsem nechtěl právě, já vím, že já jsem ještě nechtěl. Ale já jsem Odbudník. Si zase zapomněl na to, že ty, když to natáhneš, tak to automaticky hned vystřelí, což je nahoru. Jo no, ale tak si to odstartuj, ještě neklikáme, jo, nenatahujeme. Dobře, 3, 2, 1, teď. Ne. Jo, je to tam. 1-1. Dobrý, a teďko, no, teďko kdo umře dřív na černou díru? Já nevím, jestli tě bych tě tím vůbec trefil, no. Dobře, tak jo, tak to zkusíme, jo? Tak jo. 3, 2, 1, teď. Dobrý, tak schválně. Kdo umře dřív? Kdo umře já dřív? Já si dám zlatý jabko. Jo! Já umřel. Ten ho neměl později. Připravený a já jsem to zlatý jabko i měl. To nenapadlo si ho vzít. Dobrý, je. Hezky. Au. Potni se, jo ty padáš, tak se portni na mě. Ale, zvláštní, okej, okay. Takže počkej, tp, dobrý. O, no, dobrý, seš tu. Super, no jako udělal to pěknou děuru, ti teda řeknu do světa. Počkej, hned se kouknu na tu černou díru. Ty máš ještě jednu. Mám ještě jednu, no, ještě taky jedna zbyla. Hoď tady někde. Tamhle dolů, hele. Jo, tak jo. No jo. Okej. Okay. Takhle... Je, a co když tam něco takhle hodím? To jako ne. Já si myslím, že ono toto vcucne. Hele, koukej, do toho střílem, co to dělá. No, tak to pěkně zničilo. Jako, tak... já si to pamatuju, že by to mělo, i když jsi daleko od toho, tak by tě to do toho mělo vcucnout úplně. To je challenge, jak dlouho kdo vydrží v černý díře, nemáš ještě jednu? Nemám, už mám no, to škoda, jsme to hodili pod sebe, víš co, kdo vydrží díl. No dobře, tak jo, tak souboje si teda vyhrál 2-1. 2-1, no jsem... ty jsi vyhrál no závod zase, takže to teda 2-2, no, takže jsme jako dneska asi jako remizovali. Asi jo, teda no, takže bohužel, takže no. Tak, ale jestli jste třeba neměli dost z toho souboje, tak se můžete mrknout na nějaké jiné lucky bloky, ať u Vendaliho nebo u mě. Ano, přesně tak, chci to točit taky. jo. Jinak. Co mě řežeš? Jo, abyste věděli, jak to funguje, jo. Jsem ukazoval, víš. Jo, jasně, ten meč jak funguje. Ne, ty mě zase trefíš. Jo, ale počkej, já teď to nikoho nemůže zabít nějak. Já jsem se zabil pádem. Dobře, já mám ještě jiný, já mám Longbow of the Heavens. Ah, dobrý. Jejich mám, ne, já zase padám. Au, jako zapádu. No dobře, tak jsi borec, no. Tak, ne. Já jsem to chtěl pustit, omlouvám se tak, teď už se omlouvám. Zde. Ano. Tady máš jednu tu polívku, kdyby si pak chtěl dát. Ukaž to schválně. Já jsem právě si říkal, co to sakra tady. Já jsem ji nevyzkoušel, protože nemám hlad, tak nevím. Ultimate Stew. Tak počkej, tak ještě budeme tady chvilku pobíhat.
protože to mě jako zajímá, co to jako, co ti to dá. To je dobře. Jako můžeme to zkusit, no, ale možná jestli nám nedoplňujou ty kusy brnění, třeba hlad, víš, nebo něco. Tak to můžeme taky vyhodit. Já jsem se jako nenajet od té doby, co je mám. Dobře, tak já to taky vyhodil. A uvidíme schválně. Máš už hlad? Ne, ale mám tvoje brnění. Ty jsi mi to sebral! Teď tě můžu rozštípat. Kdyby to mělo infinite armor a ten meč měl infinite damage, tak co by vyhrálo? Napište do komentářů, co si myslíte, že by vyhrálo. Já si myslím třeba, ale napište, co si myslíte vy, že byste nevyhrál ten meč, protože armor jenom tlumí damage, že jo? On ho neblokuje. To je pravda, no. Takže by vlastně vyhrál meč. Ale zase nekonečno. Napište, co si myslíte do komentářů. No, ale v každém případě já teda furt nemám hlad, takže já taky ne. S tou polívkou. Já nevím, proč jako nemám taky furt hlad, no. Počkej, a tak si dáme Rotten Flesh, ne? To nemůže mít taky vlastně bez hladu, tak nic. No, nemůžem, no. Tak je to vždyť, no. Tak nic, tak polívka nebude, tak no. Polívku dostane ten, kdo dá 1000 like. Dobře, no, takže ten, kdo tam dá 1000 like, tak to napište a tomu dáme polívku, jo? S náma. Ano, tak jo, lidi, my se uvidíme někdy příště do šichláky bloku, už to nebudeme i prodlužovat, boha. Sakra, já to úplně vidím, že mi za chviličku flákne do zad. Dobře, jdeme se o to, uvidíme se u dalších Lucky bloků a jo, asi tak, mějte se, zatím, čus. Mějte se a čau čau. Já se chtěl otočit a ještě tě fláknout. No, to bylo sekirou.